Vichřice, která v noci ze soboty na neděli řádila ve střední Evropě, má na svém kontě i zcela zničený chrám svatého Valentína, známý jako pravoslavný kostel v Mostě. Podle svědků kolem 8:45 v neděli ráno vichr nadzvedl konstrukci střechy a celou ji strhl. Na místě zbývají jen dřevěné zbytky. Kostel byl postaven v roce 2010 jako připomínka rumunských obětí druhé světové války v Čechách a téměř na den přesně 5.11. byla usazována věž. Vše je teď minulostí a kdy a zda vůbec bude sakrální stavba opravena, teď není jisté. Škody vítr napáchal v celé České republice, dva lidé zemřeli kvůli pádu stromu. Stovky tisíc lidí byly v neděli bez elektřiny. V Mostě jsou desítky poškozených aut, odlétajících předmětů, popelnic a větví stromů. V Litvínově například padl staletý strom u Ríkenovy vily v Šumné a další stovky pojistných událostí očekávají pojišťovny během dalších dnů. Hasiči u padlého kostelu v Mostě nebyli, zaměstnávali je desítky případů v celém kraji, některé i dost kuriózní. Dokonce tady máme jednu plechovou garáž i s rámem, která nám létala po obci Staňkovice. Do nedělního odpoledne registrovali hasiči v Ústeckém kraji skoro 200 výjezdů. 26 střech a zhruba nějakých 160 stromů. Celkové škody napáchané vichřicí půjdou zřejmě do desítek milionů korun. Přesnější údaje lze očekávat v průběhu tohoto týdne.